Zdroj dat. Do sestavy přidáme zdroj dat. V průzkumníku vyhledáme spustitelnou kopii zdroje dat. Naším zdrojem dat bude PLC z projektu, který byl realizovaný v minulosti. Vybereme soubor z GUID označením PLC, který má koncovku EXS. Vyplníme parametry SSCP, cílovou adresu PLC, TCP port a SSCP adresu PLC. Komunikaci můžeme realizovat také přes proxy, vyplněním proxy ID. Do sestavy přidáme terminál. Vybereme zařízení terminálu. Pokud budeme chtít na terminál HMI definici nahrát, vyplníme SSCP parametry. Jméno uživatele, heslo, SSCP adresu, cílovou adresu a TCP port. Na kanál terminálu přidáme zařízení. Naším zařízením je zdroj dat. Přidáním zařízení získáme k práci datové body. Na zařízení můžeme zvolit SSCP parametry pro spojení. Koncový bod, deploy, použijí se parametry pro spojení s PLC. Custom, vlastní nastavení parametrů pro spojení s PLC. Adresa zařízení, SSCP adresa našeho PLC. Uživatelské jméno a heslo jsou přístupové SSCP údaje PLC. Plná práva, plné řízení a pouze čtení. Přidáme nový HMI projekt. Vyplníme název HMI projektu. Do HMI projektu přidáme novou šablonu. Vyplníme název šablony. Typ displeje může být textový HT102 nebo grafický HT200. Typ šablony vybereme terminál. Pro terminál vybereme název našeho terminálu v sestavě. Proměnné do textové šablony můžeme přidávat pravým kliknutím do šablony a možností přidat proměnu. Proměnné je možné přidávat i hromadným označením. Druhou možností, jak přidat proměnné do šablony, je z panelu nástrojů HMI objekty. Objekty přetahujeme do textové šablony. V dalším kroku si vytvoříme grafickou šablonu. Vyplníme název nové šablony a typ displeje vybereme grafický. Do grafické šablony přidáváme objekty z panelu nástrojů HMI objekty. Vybereme grafické prvky. Přidanému objektu přiřadíme proměnu.
Ve vlastnostech terminálu přidáme vytvořené šablony. Pro simulaci terminálu můžeme zvolit možnost ukázat náhled. Spustilo se nám simulační prostředí Merbon Visual, které nám umožňuje ovládat objekty.